točí se to s tím. No, je to jako zpomolený, jo, tím, jak je to propojuje a počítač. No, jako vidíček 15, jdeme tady nějaká vyšší, koukám. To je, protože pravděpodobně ta bude přesně, Jo. a je tam přímý odraz, jo, takže vlastně jakoby to tam vytváří nějaký trošku, když to pokopnu někam, tak ten odraz bude trošku někde jinde. Jo, teď je tady. Jo, ono by to mělo být trošku pod úhlem teda. Taky se dá dělat, no to je jedno, může Ty být. ukážu to místo. Jo, když koukám na něco takhle kolmo, můžu nechat takhle ze zhora, jako i pod úhlem. Já když takhle tu kameru nakloním a dám kalibrovat, tak ono si to proloží nulovou rovinu zemí a stejně ty inspekční oblasti to furt narovná kolmo k zemi, i když ta kamera je takhle. No, to je dobře od sebe, když jsou, vlastně. Vlastně. To je hezká úloha pro tuhle kameru. Normálně dvě kamerou, když se koukali vlastně ty vidíčka. Taky by šlo, ale tu máš za ty samý prachy 2D kameru, viď? A tohle je přímo na to dělaný. A tohle na to dělaný. Kalibrovaný. Kamerou nehejbat. A jak je to na trigger jako Richterů? Teď trvá vyhodnocení 800 milisekund. Jo, to tam mám ten odeglokátor. Ten mi dělá podle mě dost. Jo, z těch 800 milisekund, 900, tak skoro 600 milisekund je lokování té bedny v prostoru. Ale my vlastně bych to byl Pouze, ale to vyhodnocení, kolik je tam flašek, trvá 30 milisekund. Jo, pokud máte pozici furt stejně nadanou, nemusíme dávat lokátor, vyhodnocení bedra 50 milisekund. Jo, ale a tady abych vám ukázal, že prostě jo, strčím, stejně ono si to výtvor prostě najde a furt to hlídá ty oblasti, tam kde mám. Ale koukej, to je ta je hrozný to klikání. To je hrozný to klikání. Ale
nějaký hrdaný kapel. Ale nebo inspektor. Ale problém s nimi nebyl. Ale že resíku, víš, to je citovka. Já to budu to za půl. Stejný.